Bohatá tombola, degustace vín v ceně vstupenky a doprovodný program. Taková byla lákadla společenského plesu města Velké Pavlovice. Ten se po 12 letech vrátil na scénu poté, co ho více než na jednu dekádu vystřídal ples Modrých hor. Původně, když se zakládaly Modré hory a když vznikl ples Modrých hor, tak ten ples měl kolovat po těch obcích a on tady nějakým způsobem zostal 12 let v Pavlovicích a teď ten ples bude příští týden v Kobylí. A nám tak vznikl termín s tím, že bychom mohli udělat ples společenský, městský, tak jak bývalo to kdysi. Já si myslím, že je to moc fajn, že je to příjemný, je dobře, když tady je takový společenský ples, protože těch plesů je tady málo, tak je fajn, že se to zpátky obnovilo. Co vás nejvíc oslovilo na dnešním programu nebo na dnešním večeru celkově? Tak já mám ráda společenské tance a latinsko-americké tance, takže se mi líbilo vystoupení. No a samozřejmě Moravanka, to je tahák, je to klasika, co znám ze svých mladých let, když jsme chodili na plesy. První ročník znovu obnoveného plesu nabízel pestrý program a na své si přišli nejen milovníci tance. Bylo znát, že si pořadatelé dali s přípravou záležet. Kdo všechno se tedy na plese podílel? Víceméně se to týká akorát vlastně zaměstnanců města. Je to městský ples. Udělali jsme samozřejmě ve spolupráci s místními podnikateli, jsme dali do kupy tombolu a místní, máme tady od místních vinařů vína na ochutnávku i na prodej. Měli jsme tady předtančení tanečního studia pana Václava Kosmáka z Mikulova taneční pár, který měl dva vstupy a potom vlastně hraje dechová hudba Moravanka, tradiční tombola. Přestože na plese panovala příjemná slavnostní atmosféra, účast nedosáhla takové výše, jakou si pořadatelé představovali. Můžeme se tedy těšit na další ročník? Když se podívám do sálu, tak v současné době to já osobně v plánu nemám, protože je tady lidí méně, než jsme předpokládali, máme tady asi zhruba kolem 100, možná 50 platících, i když je pravda, že tombola se prodala celá tak, jak jsme plánovali, ale nevím, jestli má význam to dělat dál, když se podívám do sálu, tak tady máme asi polovinu zhruba lidí přes polních.